Broušení a seřízení stroje provádějte pouze, když je stroj v klidu a odpojen od pohonné jednotky. Násypku pro vkládání štěpkovaného materiálu máme ve sklopené poloze. V prvním kroku odjistíme 4 šrouby zajišťující bednu stroje. Odjistíme čep, vytáhneme jej a odejmeme vrchní část bedny. Řezný šnek brousíme ruční bruskou pomocí brusného kotouče. Proto je důležité dodržet bezpečnost práce. Ostří brousíme pod úhlem 30 stupňů po celé jeho délce na obou dvou jeho závitech. Nabroušenost šneku následně zkontrolujeme pomocí šablony, která by měla co nejlépe kopírovat ostří šneku. Po každém nabroušení je nutnost se řídit proti ostří. Po uvolnění dvou šroubů proti ostří přisuneme blíže šneku na vzdálenost 1 až 1,5 mm. Pozor, proti ostří se nesmí navzájem dotýkat. Jakmile máme vzdálenost nastavenou, utáhneme šrouby a zkontrolujeme. Seřídit taky musíme litinový stůl. Přitáhnutím stavěcích šroubů lehce vyvýšíme zadní část stolu, která by měla mít vzdálenost menší, jak 1 mm od ostří šneku. Před zakrytováním stroje zkontrolujeme správnost seřízení a dotáhnutí šroubových spojů. V posledním kroku nasadíme vrchní část bedny, kterou zajistíme pomocí čepu a šroubů.